pondělí 20. května bude v 15 hodin zahájena prezentace a následně výstava prací studentů architektury s názvem Návrat lázní do Ústí nad Labem. Studenti zpracovávali v uplynulém měsíci návrhy změn městských lázní s cílem vrátit návštěvníkům komfortní lázeňské prostředí. Studii zadali městské služby Ústí nad Labem s cílem zajistit si tak cenově nejvýhodnější a zejména rychle zpracované a také zajímavé řešení prostor lázní. Z těch úvodních prací jsem byl hodně překvapený a vím, že občané Ústí nad Labem se mají na co těšit. Jenom ta původní verze byla naprosto úžasná a pokud ji posunuli ještě někam dál studenti, tak určitě bude velké překvapení, jak by městské lázně za rozumných finančních podmínek mohly vypadat. Prezentace a výstava proběhne v prostorách informačního centra města Ústí nad Labem na Mírovém náměstí. Začátek výstavy představí jednotlivé autory části návrhů. Následovat bude výstava s anketou pro návštěvníky. V ní se budou jak studenti, tak zejména městské služby zajímat o názory na jednotlivé návrhy. Budeme mít k dispozici lístky, v kterých budou moci občané říci, co si myslí o jednotlivých částech studie. A určitě příjemným bonbonkem pro přispěvatele bude to, že lístečky ve finále nejenom zpracujeme, ale také slosujeme a některé z těch přispěvatelů odměníme nějakou pěknou cenou.